Třetího dílu sjíždění na kole kopců na hřbitově, u hřbitova v Uničově. Honzík jede, podjíždí z kuzavku a daří se mu to. Teďka se schoval někam do Šimonu. Proto nepřiblíží. Šalinka Ringhofer zase přijíždí. Honzo! No Honzík. Jiříku. Jiřík. Blbosti před... Jo. Blbosti před prázdninama tady. Jo. Jo, blbosti s Šalínkou. Co je? Teď já ho kameruju. A Vojta tlačí našu Šalínku. Daří se mu to. Šalínko, co děláš? Nedáš, tím kuzavkou. Zvládnu Petkovu. OK. No tak si to sjeď a vezmi s kuzavkou. Tam na boří někde. No tam na boří. Tak voláme hned záchranku. Ale natoč si tam. Na to si mobil, teda nachystej si mobil. Vezmi s kuzavkou jeď. Ty vole, tak to tak sjede, jako to je jasný. Tohle nemusí. Jiřík jede na kole. Tohle nemusíš dávat na YouTube. Hej, ať